Já jsem Jan Richter z Remaxu. Dnes se nacházíme v městské části Severní terasa a já vám zde představím byt prodej. Je v ulici Ladová, je to 2+1, o celkové výměře 65 metrů čtverečních a já vás tímto zvu na jeho videoprohlídku. Videoprohlídka je právě u konce. Pokud vás tento byt zaujal, zavolejte nám pro více informací a budeme se těšit na prohlídce. Naschledanou.